Štěstí je často citovaný, ale těžko uchopitelný jev. Podle psychologického slovníku může být štěstí stav, kdy jsou naplněny potřeby člověka. A to nejen ty fyzické, ale i ty niterné, duchovní. Zajímavé je rovněž interakční hledisko štěstí. Může být štěstí samo o sobě? Nebo vzniká až ve vztahu? Je štěstí druhého podmíněno mým pocitem štěstí? Můžeme být šťastní, i když jsme sami? Přestože na tyto otázky není jasná odpověď, domnívám se, že k opravdovému pocitu štěstí je potřeba cítit sounáležitost s blízkými lidmi. Potom dostává budoucnost každého z nás smysl. V každém případě je obohacující o těchto otázkách přemýšlet. Děkuji vám.